vidím prázdnou loď a jsou zvířata všech vod přede mnou. Celý zástup jmen, všem se zdál týž sen, až stanou. Že se vynoří svět nový. Tak já osobně si myslím, že současná společnost je v pozici žáby, která se pozvolna vaří v hrnci. No co budeme dělat? Musíme s tím sami začít něco dělat ve svém osobním životě. Nestačí maličko. Jo. Dneska takový pěkný citát, že když každý udělá maličko, tak dohromady uděláme maličko. Jo. Často to slovo třeba ve svém okolí slyším, změna. Jo. Ale taky je zatím cítit nebo slyšet ten otazník. Jo. Kdy, co, jak. Já jsem životní optimista, takže já věřím tomu, že přibývá lidí, kterým záleží na tom, v jakém světě žijeme a kteří věří tomu, že to tady prostě bude dobře fungovat. My jsme si zvykli nestěžovat si a snažíme se být aktivní a ty věci změnit po vlastní ose, protože jinak nikdy žádná změna nebude. Vždyť ty prezidenti, tohleto, to tady bylo, bude za 4 roky, za 8 let, tak bude další, ale my tady žijeme nějakých 70, 80, 90, případně 100 let. Jako. Lidi mají držet při sobě, lidi mají přece ty hodnoty daný. Jo. Opravdu se ukazuje, že vznikla nějaká kultura, které můžeme říkat integrální kultura. Hledáme společně nějaký nový způsob, jak existovat jako v souladu s přírodou, v souladu sami se sebou. Jo? Vlastně je to něco, co je důležité pro nás. V okamžicích krize je kreativita jedna z nejlepších věcí. Ten svět potom může být tak hezky barevný. A když to pustí, tak já... Thank you.